Já jsem Martin. Kdyby náhodou nikdo nevěděl, kdo jsem, teď píšu tenhle bod. Dneska jsem ho tady rád krásně zpropagoval. Tak doufám, že si tenhle tady začnu číst. A když zrovna nepíšu bod, když zrovna nejdu do školy, tak dělám studiu plzeňský. A od toho se odpíknu, protože když jsem nastoupil do studia, tak moje jako jedna z prvních největších misí byla chopit se jednoho takového postaršího projektu, kde sleduje můj blog nějak jako víc, tak ví, že je to jako fakt hodně legasty sračka. A je to jakoby projekt, který se zasekl v době globalsku. A tam tak nějak zůstal. A já nevím, jestli jste někdy pracovali s projektem, který je takhle napsaný. Jakoby ten projekt se dá napsat špatně, ale dá se napsat fakt příšerně. A když jsem s tím začal pracovat, tak jsem říkal, jako by se byla implementovat netedotovo. A takový projekt, když jako někde tady nalevo trošku upravíte, tak vám to napravo úplně totálně exploduje. A zároveň to byl taky, nebo pořád je to obrovský projekt, takže není v mých silách nějak jako řešit úplně všechno možné, co může nastat. Takže vám představím nástroj, který mi hodně pomohl vyhrabat se z toho, kde jsem byl. A je to, já jsem začal totiž ještě jinak, já to začnu úplně od začátku. Já když jsem k tomu přišel, tak ono se říká, že jsou věci těžké testovat. Nicméně se ukázalo, že jsou věci nemůžu testovat. Takže když jsem začal, tak jsem potřeboval nějakou podporu a napsal jsem si na to nějaký akceptační scénáře. Dneska už je to trošku dál. Abyste měli představu, když jsem implementoval do toho nějakou takovou tu nejzákladnější netí funkcionalitu, tak to znamenalo změnit 500 souborů, což je poměrně hodně. Takže to byl obrovský půl repet. Já myslím, že nedělal jim nikdo. Zadně se to do dneška. Ten nástroj je hrozně jednoduchý. A určitě je tady spousta lidí, kteří dělají úplně epesní aplikace, takže já to budu říkat spíš jako do kamery. Protože i jako z hlediska toho blogu je taková jako zkušenost, že existuje poměrně hodně lidí, kteří prostě řeší tyhle problémy. A neřeší tady vůbec jako nějaký code review, neřeší tady vůbec nějaký super deploy. A řeší přesně toto. Ta instalace testbenche je takhle jednoduchá. Já jsem to tady chtěl říct, ale to úplně triviální, tak do kamery. Instalace tohohle je takhle jednoduchá, je to opravdu jeden příkaz, klasika. A dneska už je to ve verzi 2.1, asi odpovědělí. A co je důležitý, tak testbench jako si, je to vidět vzhledu. testbench si neklade za cíl nějakým způsobem nahradit metatester. Metatester je totiž úžasný nástroj, já ho mám hrozně rád. A spíš jako ho rozšiřuje, doplňuje o něco prostě, co je trošku jako komplikovaný v tom dělat. Konkrétně já považuji metatester hodně za takový hry. A s tím, co budu ukazovat, je zřejmý, jakože se šahá na trošku vyšší věci a tím pádem jako se jednají o pomalejší testy. Ale pro mě je klíčový testy. A jak se ukázalo, tak to lidi začali používat, což jako je pro mě jasný signál, že tohle neřeším jenom já. Ne. Musíte prosím vás chodit často na posobotu, protože mikrofon s kabelem je úplně dementní. Přem se tady vám do toho založil. Tak aby to nějaký peníze na nový mikrofon. Testbench, já jsem ho napsal už pár let zpátky a skládal se z jední pětiny, šestiny toho, co to umí dneska. Od pradávna to fungovalo na 5.3 až 5.6 a HVM. Dneska jsem vzal 5.3, protože prostě 5.3. Vzal jsem HVM, protože mě nebavilo řešit tam nějaký hovadiny. Ale to tam jakoby funguje to s MySQL, ale s Postgrem to nefunguje, mě to nebaví řešit. Ale funguje to tady, což je fajn.
Ono to vlastně není žádný zázrak. Jo, a je to zelený, což je taky fajn. To bych asi měl zdůraznit, že ono jako vzhledem k tomu, že jsme na návrhový po sobotě, tak ten návrh test benche není nic moc. Ale jsou na to poměrně intenzivní testy. Samotný zprovoznění test benche je, řekl bych, triviální. V podstatě znamená jenom připravit si nějaký testovací prostředí a já jsem se snažil odpíknout od toho, co je zvykem prostě v té testru. Jinými slovy, mít nějaký bootstrap a bootstrapu si prostě všechno nějak připravit. Dělá se to trošku zvláštním způsobem a je to napsaný v dokumentaci, ale to, že se to dělá takhle divným způsobem, má svůj důvod. Tak já bych se to nechtěl moc šťovat. Prostě to tak je, je to v dokumentaci a je to další než na jeden slide, ale jinými slovy to znamená upravit tam, udělat tam nějaký prostě callback, který se někdy test bench postará, zavolá se, jak bude potřebovat. To je v podstatě všechno. Není to nějak jako závislý, prostě se tam připraví, co je potřeba, stejně jako v stravu, ale není tam jakoby vytváření třeba nějakého kontejneru nebo něco takového. Když jsem to připravoval, tak jsem zjistil, že je potřeba ještě třetí bod, ale ten jsem se nedal, protože to asi opravím. To je zbytečný bod. A to je, že já jsem tam dal, že je potřeba mít nějaký jiný soubor, ale to je podle mě zbytečný. Ten jiný soubor by měl být jenom, když je to potřeba. Což teda je dobře, že bude skoro vždycky, ale ale druhý bod docela zajímavý je, že se může hodit soubor nějaký, to je jedno, jak se jmenuje, já jsem ten dal tenhle, protože prostě je to jasný, ale normální neon. A ten je potřeba k databázi. Konkrétně tu umí dvě věci, tu jednu věc tady říkat nebudu, protože to lidi máte. A ta druhá věc je, že to umí nastavit SQL soubory. Takže ukážu potom později, jakmile je potřeba v testech někde pracovat s databází, tak se použije tahle konfigurace. A co bych chtěl zdůraznit, tak je to, jak jsem říkal, naprogramovaný divoce, ale dává to smysl, doufám, když tak můžete někdo pak vyvrátit. Tak není potřeba registrovat nějaký rozšíření do DI kontejneru a přesto to bude fungovat. Což byste normálně v aplikaci asi jako neměli udělat, ale v tom testu, v test benchi je to úplně trivka, to bude udělat. A tím pádem taky se od toho odvíjí, že tahle konfigurační sekce bude fungovat jenom v testy. Samotný ten nástroj test bench, abych opakoval ten název, abych nám to bylo do paměti, tak si sebou nese nějaký spouštěcí soubor. Já to programuji na Linuxu, ale mělo by to fungovat i na Windows, ale by mi to pomáhalo odladit. Prostě stejně jako má tester, tak ve vendoru binu je nějaký run test, což je takový chytřejší spouštěč, ale v podstatě udělá to, že složí nějaký komplexnější příkaz, který je potřeba pro spuštění testů. Komplexnější z toho důvodu, nebo prostě jsem chtěl, to je jediný důvod, ale umí to, že to jednak to právě nastaví chytře ty jiné soubory, jak se ukázalo, že jsem připravoval tak hodně, protože mě to vyžaduje, ale mimo jiný si to i najde, kde jsou testy, taky takový trošku na jiným způsobem. Ale zase, není potřeba to používat, je to spíš jenom takový helper a já ho používám rád, protože je to prostě rychlý, hodně rychlý. A krom toho, že existuje nějaký spouštěč, tak já musím taky propagovat nástroje jiných lidí. Protože na tohle jsem se hrozně dlouho těšil a jak se ukázalo asi před modnama, tak je to nepoužitelný. Já jsem to zkoušel. Zkoušel jste to někdo? Kdo to zkoušel? Je to normálně rozšíření do PHP Stormu, který zvládá metatester v PHP Stormu. Nikdo to neskoušel. Potřebuje nestandardní úpravy testů. Prosím? Potřebuje nestandardní úpravy testů. Právě, no. To je jakoby jedna věc, kterou já bych ještě dokázal překousnout. Právě potřebuje to fork testů z verzí 6.6.6. což... Tak to tomu i odpovědět. Tady si... Ono to slovo není poznatý, protože když člověk neví, jak dlouho trvají testy na test benchi, tak nepřijde zvláštní třeba tenhle čas nebo tenhle čas.
Nicméně tenhle plugin zatím moc nezvládá měření času, takže tohle ve skutečnosti znamená asi 13 sekund. Což třeba pro mě je důležitá informace, že to je 13 sekund a tohle by mi indikovalo nějaký problém, takže z toho důvodu třeba to ještě úplně jako nechci používat. Nicméně, no, hodně jednoduchý věci je to fajn. Tak jenom bych vám ukázal, co se dá taky dělat a co bude za chvíli určitě nějak víc stabilní, než aby to běželo na té testa 6.3. Tak. A teď se dostávám k tomu samotnému nástroji. Ten je složený z několika věcí, ale co je takový to nejstěžejnější, tak to je těchto 5 tray. A k tomu asi jenom to říct, že trajty jsou v THPčku v podstatě bug, protože je to, já mám docela rád trajty, ale přišly mi hrozně nepoužitelný. A jsou tam fakt jako takový nepříjemný chování to na občas. Dokonce jsou trajty, jako jedno jejich chování nahlášení jako PHP bug je potvrzený a už je na to nahlášení dlouho. A furt jako nic. Ale sám jsem si to ospravedlnil tak, že považuji traity v tomto případě za skvělý use case. Třeba mě to vlastně tady na návrhu někdo vyvrátí, ale jako je to fakt hrozně jednoduchý, protože když už mám třeba nějaký hotový test, tak do toho fíknu nějakou traitu, když ji zrovna potřebuju a prostě to jede, můžu ji používat. A nemusím nic jako víc dál řešit, což mě docela oslovilo. Bohužel teda já musím interně to trošku prasit a hrozně je služitě. Tam takové věci, jako že nejde použít trajta v trajtě, ale když mám trajtu v trajtě a v trajtu v trajtě, pak použiju tu trajtu a tu druhou trajtu najednou, tak to skolabuje. Což je nahlášení. Za to i dává smysl, ale je to prostě evidentní, že to je debilní. Takže já to tam musím jako docela hnusně nekovat. Já jsem to teda totiž nekovat. A pak mi to někdo nahlásil, že je to divný, tak jsem to začal hackovat a funguje to. Takže teď je možný používat tyhle 5 trajt najednou. A jenom prostě nedívejte se dovnitř. A já se teď podívám na jednotlivé ty trajty, co vlastně umí. A začnu tou nejjednodušší trajtou, na který to vlastně nevím, před dvěma lety začalo. A to je ten prezenter. Jo, ještě bych měl jako, pak mi to nedával na konci říct, že vlastně celý ten nástroj vznikl tím, že jednak jsem měl už něco napsáno, ale pak jsem postupem času začal sbírat to, jak kdo má něco naprogramováno, začal jsem se inspirovat, vykopírovat, trošku jsem něco ukradl. Tak vznikl ten nástroj. Tohle je úplně ten nejlepší test, který mají všichni nejradši. A tím testem já si otestuju, že mě funguje třeba homepage, úplně hrozně triviálně. Ono jako by to není nic sofistikovaného, abych jako vysvětlil, co se děje na pozadí, tak v podstatě testbench ví, co přišlo tady a postaví si podle toho nějaký ten jeho aplikační request a prostě ten request spustí a poměrně dlouho ho nechá běžet, dokud to nezařízne, neběží úplně celý, ale skoro. A na konci si vezme, co to vrátilo a provede nad tím pár jako testů, jestli to je jako dobrý. Ty testy jsou typu, jestli to vrátilo správný číslo, jako návratový kód, jestli je to ta správná odpověď, kterou by netem měl vrátit, jestli jako náhodou třeba nedošlo k nějakému redirectu. To, proč to považuji za strašně důležitý a proč to bylo jako klíčový i v tom mým vývoji, je ta skutečnost, že i takhle hloupý test, který prostě jenom zkusí ten prezenter, tak mi dokáže odhalit, že někde za 4 rohama v té aplikaci mně nefunguje nějaká stránka. A je to relativně rychlý. Není to unit, je to pomalejší, ale je to dostatečně rychlý na to, aby mě to nešlo. Ten prezenter, jak jsem říkal, je nejstarší, a čili toho umí nejvíc. Konkrétně jsou nejzajímavější asi tyto metody, ono jich to umí ještě víc, ale jsou to zase nějaký helpery, které by měly řešit ty nejčastější problémy. Jeden z těch častých problémů je třeba přihlašování těsní.
Ale co se hodně, hodně používá, tak jsou právě třeba redirecty, protože prostě, když se koukám na akci, tak mě zajímá jenom to, jestli ta akce funguje. Ale mimo jiný, potřebuji se občas podívat, jestli mě nějaká stránka přejde, přesměrovává. A samozřejmě další helpy, jestli to vrací JSON, jsou tam helpy na RSS, že to zase kontroluje nějakou minimální šablonu, jak by to RSS mělo vypadat. Opět myšlenka je prostě taková vzít testovací nástroj, hodně rychle ho tam nainstalovat, hodně rychle ho použít a zjistit, jestli mi to aspoň funguje. Na některých stránkách prostě není co víc testovat. Je typicky třeba na mém blogu mě je celkem jako šumofuk, jestli tohle tamto, já potřebuji vidět, jestli mi to funguje, já nepotřebuji jako nic zkoumat, tam nikdo nechodí. Jak říkám, hodně mě to zachránilo na té aplikaci, když jsem mohl si napsat jednoduché testy tohoto typu. A pak jsem věděl, že mi ta aplikace nikde nehoří. Nemůžu to bohužel dělat, takže začnu nějaký malý nejtama. To je, jak jsem říkal, global. Hodně složitý. Co je docela zajímavý, je ten check form. To kontroluje formuláře. Umí si to poradit s formulářem. Je to jedna z nejsložitějších metod, které tam jsou. A umí to úplně všechno, co potřebujete s formulářem, kromě jedné věci, na kterou se určitě někdo zeptá. A já jim proto říkat nebudu, veď, kdyby já jsem to nezeptal. To zase kontroluje prostě úplně takový to minimum, co je potřeba ověřit si u formuláře. Jestli prostě došlo k tomu podepsání formuláře, jestli tam něco nevykyslo, jestli mě to přesměrovalo. A ukázalo se, že tohle je takový moc jako striktní test, takže se dá vyhnout to přesměrování, takže to kontroluje jenom, jestli se to odeslalo, jestli to pak nepřesměrovalo. A pak se ukázalo, že existuje něco jako Ajaxový formuláře, takže to umí pracovat Ajaxem. Krom toho prostě si to umí otestovat, jestli to došlo potom na tu správnou URL adresu. Takže zatím to stačilo snad na úplně všechno. Opět, jednoduchý test, zase, jak budu to tady pořád opakovat, test Benfi neměl jako být nějaký zázračný nástroj, snad všechny metody vrací odpověď, kterou vrátila ta aplikace, a na tu aplikaci je možný uspořádat nějakou další plejádu testů. Ale už není potřeba řešit prostě tu ty složitý a dost mnohý věci, které už řešíte teď. Další data, která už je novější, a to se podepisuje na tom, kolik toho umí. V podstatě jenom tamhle metoda, ona má ještě jednu. Je data na testování komponent. Protože opět to vychází jako z mýho požadavku, kdy jsem měl aplikaci, která by mohla kdykoliv půjdu kam a explorovat. Potřeboval jsem si rychle otestovat, jestli aspoň nějaký easy test, jestli ta komponenta, která řeší zrovna tuhle hlavičku, protože jsem potřeboval oddělit tohle legacy do jiného legacy, tak jestli to aspoň jakoby něco fakt vrátilo. Takže to interně používá match z testu. Jako druhý argument to prostě bere, proti čemu se to porovnává, nebo to bere soubor. To je jedno, co se tam fíkne, ale posledně je, že to jako porovnává obsahově. Což opět takový strašně hloupý test, hrozně podle naivní a do budoucna si myslím, že stejně budu říkat. Ale v současné chvíli to byla obrovská opora, protože vím, že se mi ta komponenta rentuje správně. A to není úplně jako zřejmé, protože komponenta, která umí to i půl podle toho, co potřebuje, tak ne vždy jako prostě že se mi to vyrendoval správně. Takže tohle bylo uspokojivý. A pak přišel požadavek, že je potřeba pracovat i s databází. A tohle je prejta, která v podstatě nic neumí kromě téhle metody, ale je ze všech nejsložitější. A ta prejta v podstatě připravuje Entity Manager. Asi jste četli článek od Jirky Kudila. To si psal o testování taky, tak ten test v podstatě používá tenhle článek. Akorát, že jsem to přeprogramoval, aby to nebylo v textu, ale fakt v kódu. Dělá to, že se napojí na databázi, na tu, která prostě ta aplikace používá, a vytvoří si nějakou vlastní databázi a nahraje do ní ty SQL, jak jsem ukazoval dřív v tom konfiguračním souboru, pokud nějaký jsou. A proti téhle čerstvé databázi, úplně jako prázdný, připravený na testování, spustí nějakou
zase je možný prostě ji používat. Jakmile prostě skončí ten testovací cyklus, tak se po sobě zase uklidí, smaže si ji a hotovo. Což je přirozeně nejpomalejší test, ale zase to není nic příšerného, když potřebuji pracovat za databází, proč ne. Já jsem ještě něco chtěl říct, ale úplně jsem to vypustil. Dobře, tak já to zkusím nějak ještě zaobalit, třeba si vzpomenu. Prací to jenom Entity Manager, nedělá to nic kouzelného. Asi to. Asi, nevím. No. Po téhle větě jsem v podstatě jako to považoval za vyřešení, tenhle stackový problém. A pak jsem šel na nějaký pivo někam. A někdo mi řekl, no co se netrašuje, no tak jsem udělal ještě netrafabase page. Ta přirozeně nevrací entity manager. Vrací kontext, jo, já už vím, co jsem chtěl říct. Ale je to stejný, ale je tady u toho. Test bench se snaží chovat chytře a pokud možno co nejrychlejší, když je to jako vtipný u takovýhle testů, protože ty jsou přirozeně pohodlné. Ale po konzultaci nám udělání třeba to, že umí využívat jednotlivý databáze, takže třeba když je MySQL, tak se neodpojuje a nepřipojuje na novou databázi, když testuje, ale jenom se na ní přepíná, což je mnohem rychlejší. Takže paradoxně, nebo nevím, jestli paradoxně, teď prostě jsou třeba testy na MySQL několikrát rychlejší než na Postgres, protože prostě na Postgresu je třeba se odpojovat a připojovat znova a znova. Pokud vím. Ne, co? Ale postgresu se můžeš rychleji zakládat ty nový databáze. Tak to možná naučím. Ale tak jakoby z hlediska vytváření databází je MySQL jako jednoznačně rychlejší. A krom toho, že ty tady jsou ještě napsané tak, aby jakoby byly dostatečně chytrý, takže když prostě vím, že je tam postgres databáze, tak on se napluje prostě na nějakou tu defaultní, která tam je vždycky vytváří si vlastní a prostě je to hrozně šikovný. To je úplně fajn, ale prostě to vyzkoušejte, je to pecka. Jo, ta Netty Database, to funguje velmi, velmi podobně, s tím rozdílem, že se vytváří kontext. Zase jsem to tam musel nějak hrozným způsobem naroubovat na tu connectionu, aby se to chovalo nějak trošku lazy. Opět, je to udělaný prostě, nevím, nesnažím se to dělat debilně, nejsem žádný super programátor, ale mělo by to být ideální aspoň tak, že když prostě ta databáze není potřeba, tak se nevytváří. Je to opravdu jenom v okamžiku, kdy si šáhnu na nějaký ten entity manager nebo na kontext, tak se prostě vyhne nová databáze, jinak ne. Což občas začal docela challenge, ale co, nevím. Poslední prita, kterou jsem v podstatě původně celou skopíroval, což jako odpovídá i tomu hnusnímu názvu. A dneska je úplně jiná. Hlavně kvůli tomu, že to vůbec nešlo použít bez menší, ve výsledku se ukázalo, je právě zkompilovaný kontejner. Jestli se chcete jako podívat na to, jak se dá něco fakt hodně zprasit, ale aby to fungovalo, tak je to tohle. ale jak říkám, jsou na to intenzivní testy. Asi 3 zrovna na tohle. A to nic věcí neumíte. Ne, vrací to prostě notový kontejner, se kterým se dá nějakým způsobem pracovat, protože se dá nějaká taková zkratka, jakože to vrátí rovnou prostě službu. Pro mě zase je hrozně důležitý to, že je to fakt jednoduchý, takže já když prostě někde potřebuju kontejner, tak si naladu nahoru traitu a mám kontejner, hotovo, vyřešeno, nic neřeším dál. Což asi řeší úplně takhle z nás vyřešení, předpokládám každá pitla, která testujete. Snad? No, já vůbec nevím, jak jsem na tom, já jsem se zapomněl podívat. Je to jedno. Tak ještě uvidím. Jak jsem říkal, že sbírám různý takový jako nápady a postupy, jak řešit některé problémy, tak jeden z nich, který mě docela oslovil, byl run level. To někdo se ptal na foru, jak prostě pouštět pomalý testy jinak než ty rychlý a takhle. Tak jsem si řekl, proč ne, takže jsem to implementoval. V podstatě to funguje tak, že když jsem někde v nějakém testu, vím, že je pomalej, tak můžu zavolat takovouhle metodu a změnit takový randažo toho testu na tomhle případě poměrně jako jasný, že prostě ten test je pomalej. Je zatím prostě schovaná nějaký číslo 10. V tu chvíli testbench udělá to, že se koukne, v jakým run levelu
ten testy nebo celý ta testovací sada je spuštěná. A pak, když ta rada je menší než to nastavený level, tak se to skipne. Jinými slovy se prostě přeskočí pomalý testy, když je to nechci. No a pak, když chci prostě spustit rychlý test, nebo i ty pomalý testy, tak prostě to spustím s nějakou proměnou prostředí z kontrole, což je jakoby Linuxový zápis, na Windows si to potřebuje trošku jinak. No a v tu chvíli to projde jakoby tohle kontrolou a prostě se to testuje pomalý. Což prostě nevím, když se pracuje s databází, když se člověk dozvěděl někam na API něco. Petr říkal, Honza na začátku, tak každýho potěší malá hvězdička. A proto bych chtěl vyzvat aspoň ty lidi, já to vlastně mám říkal, vyzvat ty lidi, kterým by to mohlo ušetřit nějakou práci, nebo prostě potřebuji otestovat nějaký jednoduchý projekt rychle, nebo prostě zaujala nějaká tekla, tak to vyzkoušejte a dejte nějaký feedback. Jsem ještě dneska asi jednu ráno řešil nějaký bug tam nebo co. Tak je to prostě teď poměrně jako používaný z mojí strany, takže se o to starám. A to je z mojí strany vše. Ještě jednou musím říct, abyste navštívili tenhle blog. Když dneska dělám takový brutální ukamtej, tak to budu pokračovat. No a samozřejmě občas něco štěbetám, ale není to jako tvaros, já tam pořád něco pýtám. Takže to. Děkuji za pozornost.